to píše. Weißt du, Mary? Trošku víc. Dám Mělkinovi taste test! Dám Mělkinovi taste test! Taste test Mělkinovi. Shut the fuck up. On to dohrál. To ještě neví, že tohle je teprve začátek, teďka bude druhá mapa. Oh my god, já mám berries. Oh můj bože. Oh můj bože. Vystříkal bych Mělkina, to brutálně. No. Co to máš? Wow, ten pohled nahoru! Damn! Daj jo, on se podívá nahoru. Damn! Daj jo, on se podívá nahoru. Daj jo. Damn! Oh můj bože. Kubo! To klipnou. Co jmenuje takový ten zpěvák, vole, co to? Jen zpíval, Já to postnu na YouTube. A bude tam tvoje, že bys... Počkej. Ne, ale to actually udělám, já si dám na YouTube normálně a potom to jakoby ale už to psal, že jsem to dal? Ne, jak se jmenuje ten zpěvák, vole? Koukej se. Jak naspíval. Thanks for playing, koukej. Mám bitches, týme.